Dzisiaj chcę zrobić tutaj tą nową rzecz. Dzisiejsze wideo jak to jest dla nowych przeczytać, a no koniec z mojej YouTube karierą. Także żadne odrywanie tego na wideo. Takže proč vlastně končil? Z důvodu toho, že u posledních videí mám hrozně moc dislikeů. Tady máte fotku a myslím si, že to je hodně, hodně přehnaný. Jestli se vám vaše moje videa nelíbí, tak prostě na ně nekoukejte. A ještě jednu věc chci říct. Je to takový kratší video, já vím, ale ještě jednu věc chci říct. Hejtři, který hejtujou lidi, jsou ubožáci. A do komentářů napište hashtag hejteři jsou ubožáci. A když tady na tomto videu bude 3 lajky, nebo 3 lajky ne, když tady na tomto videu bude nějaká třeba velký počet, třeba 7 lajků a 0 dislajků, tak natočím další video. Ale jinak podle mě tohle nedáte a podle mě bude konec videa, teda konec tohoto kanálu. Takže já se s vámi a čus.